Takže doufejme, že to naběhne. Chci mít šedou. OK, co bych mohl mít? Jo, tohle jsem chtěl mít. Tohle si vezmu. Smutný votička. Šunku, něco na nohy. Já nevím, no. OK, vezmeme si tohle. Na hlavu. OK. Červená čepka, ta se mi vždycky hodí. OK, tohle vypadá strašně... O, tohle. Počkáme. Tamto private. Teda public, ať to je. Teď tady chvíli budeme čekat. Teď asi bude střih, než tady budou všichni lidi. Neříkej, že nikdo nehraje. Hodná šunka. Chicken, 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 chicken. OK. Prostě v Asii. Kámo. OK, jsme tu zpátky, jsme tu v Americe. Nebo v americkém vlastně jako pečetu. Takže co bude v pohodě, stačím překlikávat na země. OK, Amerika to tady jede. Yes, půjdem hrát, to bude super, OK. Kolik lidí? 9. Ne, 15. OK, nedávejte, OK, 10 lidí. OK, americký servery jsou dobrý. Sice jich není tolik, ale jde to. Přemýšlím, jak dlouhý tohle video bude. 20 minut asi tomu dám. OK, my hrajeme hide and seek. Tak to je Dejte mi chvíli, se musím zorientovat. Ať vím, čím se dával ventil. OK, tohle bude těžký. Jo, já mám u toho vyplay zvuk, co? Dobré. Dobrý. Prčic. Ach jo, no tak to GG.
Jdu asi plnit questy. Hej, dám mapu, OK. Vy, když umřete, to nemáte tásky. Tady je borec. OK, budu sledovat, zajímá mě. OK, mají hrozně rychlý ty. OK. OK. OK, OK. OK, OK, GG. GG. Borec to, kde? Jo, tady. Jo, borec je mega rychlý třeba. OK, no tak to je G. Oh my gosh, on mu zdrhl. To je třeba největší borec. Komu zdrh? OK, oni mu... Tak to je hodně. GG. Hodně lidí čeká u Venty. Jo, OK, teď to bude spadá. GG. Oh, nekecej. OK. To bylo dost dobrý. Další hra. Tentokrát další free hru. Že ono vždycky tu první hru je těžký sehnat. OK, nějaký Ičko, tady je impostor. Jo, ty brďo, krásná myška. OK. Já bych se možná mohl co nejrychleji zdrhat. OK, měl bych zdrhat. OK, GG. OK. Měli bychom zdrhat. Je mi úplně jasný, kam jde borec. Tak to GG. Počkej, schválně. Za dlouho. No tak to GG. Potřebuji najít Ventu, kámo. Jeden mrtvej. OK. Jeden mrtvej. OK, nedali tady žádný díl, je to dobré. Oh. Tak to bylo teda hodně šťouchý. OK. Play again. Hello. Jsem tu zpátky. Já chci, jo, tady. Je mi jedno to ostatní, já potřebuji, abych ladil. Potom tam... Nasuď tam mě za to, jak vypadám, jo? Já. Ok, vezmu si možná ten plášť. Když jsem se potřeboval tu houbičku na mě, jsem chtěl mít teda na jednom. Ok, oni to lidi líbujou.
GG, měli bychom rychle jít. Přesně vím, kam jít. OK, my jsem mega pomalý. Super. My jsme pomalý a on bude rychlej, co? Já to budu nenápadnej, kámo. Říkám se tady někde. Stres jsem se schoval. OK, nejlepší by bylo se schovat někam blízko té venty. OK, budu doufat, že se to nevšimne. OK. Začal se přibližovat. Dělej tasky hodně. OK, oni hodně dělají tasky. Kámo, zabij někoho. Jo, protože jsou úplně marný. Jako legit, ale... Kámo, tohle by nemělo smysl. Tohle video... Kde je? Hej, je tu někdo? Kde je borec? Tak to si děláš? Haha. Tak to GG. Tak to GG. Ten největší good. O ne. On je tady, kámo. To jsou takový porci. Ten zdrhl. Kde kámo, ten by jsem třeba reálně šel. On má celý lobíčko. Jo, legit má celý. Jo, bude s vámi legit celý. Ty vrtě, dobrá aura. OK, GG. Kočka, já jsem mrtvá. Kámo, neříkej mi. Tak to GG. Tak to GG. Kde? To bylo trapný. OK, doufám lidi, že se vám tohle video líbilo, teď budu dělat hned navazovací, vyjde ještě tenhle den, potom budu dělat ještě další videa na další 2 dny, takže doufám, že jste tohle video užili, asi z toho bude série a čau.